Ahoj děti, podíváme se na stranu 31, která je nadepsána části z celku a prohlédneme si úvodní žlutý rámeček. Co zde máme? Pamatujte, co pak si máme pamatovat. Tady vidím modře znázorněnou jednu polovinu a to se rovná. Aha, když tu polovinu rozdělím, tak ji rozdělím na dvě čtvrtiny. Takže jedna polovina rovná se dvě čtvrtiny. Nad tím to je zapsáno v desetinných číslech. Jedna polovina je jako 0,5 desetin a to se rovná 0,25 plus 0,25 se rovná 0,5 desetiny. Jo? Tak tohle si zapamatujeme. Na no co nám to bude? Tady vidím něco, nějaké sčítání. 1 čtvrtina plus 1 čtvrtina. Tak to je 1 čtvrtina modrá a 1 čtvrtina zelená. To jsou dvě čtvrtiny, ale když bych zrušil tady tu čárku, tak je to vlastně jedna polovina. Takže dvě čtvrtiny rovná se jedna polovina. To je obráceně tady ten rámeček pamatuj. V desetinných číslech 0,25 plus 0,25 rovná se 0,50 no a to můžu zapsat jako 0,5 desetin. Tady je ještě něco. Jedna polovina plus jedna čtvrtina. My už jsme si dříve říkali, že sčítat umíme jenom, když dole ve jmenovateli jsou stejná čísla. A tady jsou poloviny čtvrtiny, to neumíme. Ale my už teďka víme, že jednu polovinu, když to tady takhle hezky rozdělíme, můžeme zapsat jako dvě čtvrtiny a problém je vyřešen. Čtvrtiny, čtvrtiny, dvě plus jedna rovná se tři, rovná se tři čtvrtiny. V desetinných číslech takový problém nemáme. 0,5 desetin plus 0,25 setin rovná se 0,75 setin. Tak a v poslední části tohohle rámečku je odčítání. Jedna polovina minus jedna čtvrtina. Takže zase dole ve jmenovateli nemáme stejná čísla, takže tu polovinu napíšeme jako dvě čtvrtiny a už se nám to odčítá dobře. Dvě čtvrtiny minus jedna čtvrtina, dvě minus jedna rovná se jedna čtvrtina. Desetiná čísla nemají problém, 0,5 desetin minus 0,25 setin, jo. Takže tady se to zapíše v setinách jako 0,50 setin minus 0,25 setin rovná se 0,25. A tady ještě poslední, tři čtvrtiny, takže to bylo takhle to modré, minus jedna polovina, jedna polovina zase zapsaná ve čtvrtinách, jako dvě čtvrtiny, takže tři čtvrtiny minus dvě čtvrtiny rovná se jedna čtvrtina, no a tady 0,75 minus 0,5 desetin, desetiny zapíšeme jako setiny, 0,75 setin minus 0,50 Setin rovná se 0,25 setin. Tak bezvadný, tahle ta tabulka by se ještě mohla hodit. A my se podíváme na první cvičení. No jasný, už to vidím, jak se hodí, takže si ji vezmu zpátky. Přečteme si zadání. Vypočítejte tak: 3 čtvrtiny minus 1 polovina. Takže jednu polovinu, tady tu čárkovanou, která, kterou tam máme, nahradíme čtvrtinami, takže to je 3 čtvrtiny minus 1 polovina a to není jako jedna polovina, to bych nenahradil, minus dvě čtvrtiny, takže výsledek je tadyhle to jedna čtvrtina, ještě, že je to tam znázorněno, tak jedna polovina minus jedna čtvrtina, takže zase na čtvrtiny jednu polovinu můžu napsat jako dvě čtvrtiny minus jedna čtvrtina, dvě minus jedna, jedna a je to ve čtvrtinách. Tak, 1 polovina plus 1 čtvrtina. 1 polovinu zapíšu jako 2 čtvrtiny plus 1 čtvrtina, 2 plus 1, 3 a počítáme ve čtvrtinách. 3 čtvrtiny, tady to jasně vidíme. 1 čtvrtina plus 1 čtvrtina, to jsou 2 čtvrtiny, ale když zrušíme tuhle tu čárku, takže vidíme, že je to 1 polovina. Tak, teď jsem počítal já. Tabulku dáme takhle nahoru. A tady jsou trošku těžší příklady, možná. Zkuste to. Přerušte si na chvíli video a vypočítejte sami. Tak se dejte do práce. Tak, jak jste k jakým výsledkům jste se dopracovali? Jedna polovina a jedna polovina, takže to jsou poloviny jedna a jedna, rovná se dvě. Dvě poloviny, no ale tady jasně vidíme, dvě poloviny rovná se jeden celek. Jedna čtvrtina odečtená od jedné, takže jedna minus jedna čtvrtina. Takže tu celou rozdělím na čtyři čtvrtiny, odečtu jednu čtvrtinu a zůstali mě tady tři čtvrtiny. Ale pozor tady. Jedna čtvrtina plus jedna a jedna polovina. Takže v těch čtvrtinách. Tohle je čtyři čtvrtiny, dvě čtvrtiny, takže jedna a jedna polovina. Jedna čtvrtina plus to jedna a jedna polovina je šest. čtvrtin. takže dohromady to máme 7 čtvrtin, a když bychom tohle přemístili sem, jo, tak nám tohle zmizne, takže to budeme mít, a už to vidíte, jednu celou, čtyři čtvrtiny, a ještě nám tady tři čtvrtiny k tomu. Dobrý. Tak, tři minus jedna čtvrtina. Takže na čtvrtiny. Čtyři, osm, 3 to je 12 čtvrtin minus 1 čtvrtina, takže nám zbude 11 čtvrtin a to jasně vidíme, když jsme tohle ubrali, že to jsou 2 a 3 čtvrtiny. Tak, tabulku jsme teďka tolik nepotřebovali, dáme ji pryč a podíváme se na řešení. Uhum. Takže i takhle náročné příklady jsme dokázali vyřešit za pomocí znázornění. Už máte trošku představu o tom, jak se sčítá a očítá, když máme v příkladu zlomky.